konečně omocnění první. Tak si teda zajdem podívat. Jo, přesně sem a ještě musím mít pro tu bombu. Ty si teda nezačne blout. No. Díky bohu je to jenom atmosférický. Ukáže, jestli to je někdo je. V pohodě. A to jsem si ještě říkal, že bych si tam konečně mohl dát ten druhý patch. A tady mám zatím totiž první. Ta bomba je v nákladě. Nechtěl bych spadnout. Nákladňák, to je jedno. A budeme je vykopat si jízdečka. Hlavně by to chtělo najít zase nějaký ten artefakt, protože jestli nenajdu žádnej, co jsem do teďka nenašel, tak nevím, jak dopadnu s těma penězama. Jako 7000 a zase mi začnou docházet náboje. Když jako ty náboje tam byly, ale to je zase do AKáčka, to já nechci. Dobře, nebudu zpívat. Ale je to lepší, když se mluví. No, tak já si počkám na autobus teda. Tyhle, tornádo je za mnou. Rychle pryč. Kurňa, já si to snad celý obíhám zas. No tady bych mohl najít nějaký artefakt, ale nejsem si jistý. Ten mlze jde hovno vidět. Sakra už. A zás je tady nasraný, ty vole. Vlastně já to ještě nemůžu splnit.
musím nejdřív teprve najít strakáče, který je mrtvej už. A potom jsem... potom bych měl teda odpálit tohle bombou, co jsem našel. Bych měl odpálit... No, bombou, kanistrem. Plný plyn. Já bych se možná ještě dal prodat. Cože? Možno передохнуть маленько. Все, мужики, отбой. Нечего добру пропадать. No vlastně on není mrtvý, on bude nezvěstnej, no. Teď jsem si taky vzpomněl. Кажется, я засек логово. Давай скорее сюда. Tak. Привет, брат! Máš nic. A doma doma jde? No, привет! A radši sejvnu. Я видел, как кровосос зашел в здание. Думаю, там оно логово и есть. Слушай, проверим, а? Следи внимательно. Они могут появиться откуда угодно. Звук слышал? Ладно, ерунда. A teď by to chtělo tu snipu. Uhejní v řitě. Что-то, что-то есть. Прикрой меня, а? No, to jsem nemusel. Já. Počkej, já nemám zbraň? Svině jedna. Но я двоих видел, так что ушки на макушке, понял? О, скоро. Что-то есть! Прикрой меня, ага! Готов! А я двоих видел, так что ушки на макушке, понял? Тут ты нормальный набой супер на говно. A kdyby tady aspoň bylo něco. Jsou tady jenom ty svině. Ježíš, tahle mise je nejlepší. Hej, kokot. On mě zabil. Lištil bych tě, kurv. Gledi, вот тут, наверное, можно будет попасть в подвал.
Stejně ani nevím, na co jsem používal ten. Tlumič. Tak, teď razve što prygať. Давай за мной. Jo, teď už jdu. Коленки не расшиб, нет? Ладно, пошли. Проверим помещение. Jo, tady najdu aspoň jeden artefakt. Teda doufám. Vždycky tady byl. A je to doma. O, tisícovka možná. Dva. Dvě. Smotri-ka, stranná. Sledy kachtěj. Ne, prošli jsme u rybků, takové nebylo. A za tu rybku. Mě by jenom zajímalo, jak si mysleli, že se dá tohle vybrat. Jo, ale dá tak dalším granátem. Специально. Да и с практикой насчет взлома у меня сложилось, ага. Сбиточная страта амуниции. Сбиточная. Талант, как говорится, не пропьешь. Ну пошли, глянем. Йо-йо, дэм-дэм. Черт. Тут полно кровососов. Спят, что ли? Давай-ка на цирлах. Чтобы без шуму и пыли. Musel mít hodně tvrdý spaní, když neslyšel, jak jsem střílel, ty vole. Já se těším, až do někoho vzduchnu. Já škoda. Zajímavé, o čem se jim zdá. Nada, že prošli. No nifiga sebe tichý čas. Tak, energiťák. Ještě něco pěknýho tady pro mě je. Vrodi vychod. Prygaj! Protože co? No, protože to vím. Tak, Danilu po rezultátem nenašli. Есть у меня одна идейка насчет того, где он теперь. Я, пожалуй, проверю, там свяжемся. А ты сейчас расскажи народу об этих, блин, сосателях. С ними нужно что-то делать. Я его жду на то. Поздней с этой... Аж поздней. Не буду информоваться. Мам бомбу тари, так прибегнем бегать аж там. На До прделе. To nemyslíš vážně, mi sám nechce. Ježiši Kriste, jak tu teleport.